nic nestratilo. Možná, ale teď ano. A já tvrdím, že ten zloděj žije tady mezi námi. Dokud nepřijde major Sáráte, jsou to jenom pouhé domněnky, Fernando. Mluvila jsi s ním? Ano, už je na cestě. A požádal mě, aby nikdo neodcházel z domu, než přijde. No. Co? Tvrdil, že je to jen běžná praxe. Chce si asi promluvit s každým z nás. Já mám něco naléhavého v práci. Aha, odchází další podezřelý. Já šperky nekradu, Fernando. To víme, ty máš vyšší ambice. Fernando! Nevšímej si jí, miláčku. Omluvte mě, jdu si zavolat. Pozdravuj ode mě Sandru. Aj, tady jsou moc negativní vibrace. Já to taky říkám. Dobrý den. Ahoj, tati. Ahoj, tati. Paní ještě nepřijde? Ne, Teodoro, nepřijde. Paní je nemocná. Co je? Nevím, deprese. Nevolnost. Nechtěla by trochu čaje? Ne, radši ne, ať odpočívá. Možná, že něco snědla a... Ne, Milagros. Moje matka je nemocná na duši, ne na těle. Aj. Jdu za ní, ano? Nebo jestli spí, nebudu ji budit, tati. Půjdeš se mnou, Sebasi? Jdi s ní, synku, uvidíme, jestli nějak... Ne, tati. Nic z toho, co řeknu, jí nemůže utěšit. Naopak, moje přítomnost by ji mohla jen přitížit. Dobrou chuť.